Dámy a pánové, hádám, že se teď máte všichni skvěle, máte krásnou náladu a prostě jste šťastný, víš co? Ale pozor, po dokoukání tadyhle z toho videa už rozhodně šťastný nebudete, protože se dneska podíváme na ty nejvíc cringe TikToky na světě. Tak pojď na to, já tam dám hlasitost úplně nějak na nejmín, protože nechci dostat můj copyright nějaký claim. Tohle, ten výraz asi mluví, jako mluví za vše, víš co? To je jako, já nevím ani co k tomu vyle víc co říct, ty piče, prostě. To neudělám ani já. No ty piče, měl bych asi trošku přibrat nějaký kill, abych byl tady ta maška. OK, dáme a pánové. Máme tady typka, co rapuje Godzilla od Eminema, ukaž mi to. Jo, tak typek si jede jo, kámo, tak typek si jede, takhle běhá, víš co, úplně bomba. Jo, no. Hezky, brácho, hezký umíš text, ty vole. Jakoby já osobně tohle vidět, už bych se na sebe v životě do zrcadla nepodíval, ty vole. OK, ty vole, boom. Ty píčo, tady ten track, kámo, ty vole, to už je taky starý, ty vole, debil, vole. To je tak trošku, když, vole, dospělý, víš co, narazí na TikTok, vole, neví, co tam dělat, vole. Ale jako tohle, ještě je docela v pohodě, ježišmara, to je nějaký fuckboy s kundičkou, ty vole, ježišmara, no mě je zle. Čekujte ty jeho výrazy, kámo, to je úplně, no, a ta kundička, ta z něj úplně hoří, hoší, ty pičo. No jo, ty úplně hoří, ty hoří, hoší. Já vím, že jsem to dělal taky, budem držet hubu. Ale jako v dnešní době je prostě, vole, bejt na TikToku, bejt tam úplně, vole, fuckboy, ty pičo. Ne, kámo, nemám rád tady ty lidi a v životě bych to nedělal. Kámo. Tak tady je někdo hodně chytrého, někdo hodně přemýšlí nad contentem, ty vole, co udělat, víš co? Ježiši, jak tě tohle napadne, ty vole, tady ty duety, kámo, debilní, vole, skurvení, vole, ukaž, co je tohle, ježišmarja, kámo, ale, maj se rádi, dámy a pánové, nebudem koukat na to, jak třeba vypadne, nebo takhle, no, proti jim nemám, jo, určitě budou to dobrý lidi, v pohodě lidi, ale důležitý je ta láska, to propojení mezi nimi, že se mají rádi, ty vole, debilové, ježiš, to je takový divný, brácho, tohle, jako dělat, ty vole, to bych nedělal, brácho, tady na to video se budou koukat kreténi, jako já, vole, 17-letý kreténi, kterým pod tím se vybaví trošku něco jiného, jo, ale, vole, dobrý, kámo, to je jedno, ukaž, prostě tady střílí, vole, dobře. Jo, a on tam zasíná, vypíná, kámo, pičovinu, víš co, OK, dobře, hele, další fuckboy, dámy a pánové. No jo, 6. třída, ty vole, fuckboy, jak debil. No jo, chlape, no jo, usmějem se, ty vole, hezky, ale co jim zuby, kámo, jakoby. Mám určitě lepší zuby, jak já, ty pičo. Teď jako kurva ne, že by se mi nějak začal líbit, nebo něco takového do piče, nejsem buzerant, vole. Abych vás ujistil, že opravdu nejsem buzerant, tak mi asi před půl hodinou smazali ten short, vole, s LGBT, tak asi vám je jasný, že o tom nemluvím úplně hezky, vole. No a mám tady nějakého fuckboye dalšího, ale jako má pěkný zuby, to jako musíme nechat, dámy a pánové. Jinak ne, jinak nic, brácho, jinak takhle se směje, dítě, hezky, vole, ten musí být namotaný na každém prstě, vole, 80 mařek, ty pičo, no mě je zle. Co je tohle za skeletona, hezky, ty pičo, jaký kouzlo, hezky, nechci to strčit třeba do toho větráku, tu ruku, kámo, ať tam točí, víš co, takhle, what the fuck, ježiš, co je tohle, pičo, co má v těch bradavkách, ty vole, to má jaký ocelový nebo, vole, železný sračky, ne, vole, ježiš, no. Je zlé, kámo. Ach jo, nerozumím ti ani slovom, nech mě bejt. Ale kundička nějaká, dámy a pánové, zase. Ukáž. Co to je, jakámo, jakoby. No, já bych řekl, dámy a pánové, že tohle video je zatím asi to nejlepší, co tady bylo a co bude, protože to je pěkná kundička. A co je tohle, dámy a pánové. Dobrý, to je zase, nebudu mluvit nic rasistického, nebudu si z toho dělat prdel, YouTube je kokot, vole, a bez tak mi to zase zabanuje, debil, vole. Takže já to chču. Kámo, proč by to někdo dělal, proč by, vole, někdo kašlal do toho? A se jaký můžu si takhle, vole. Tak seš úplnej čurák! Hoši, teď jste chcípli, co? Teď jste chcípli, ty vole, ty pičo. Ježiš, ty vole, co to je? Co dělá, to se maluje? Čas, ne, protože to se odmalovává, okej. Okay. A proč tam točí mi tady ten debil, vole, jakoby? What? What the fuck? Jo, počkej, to je make-up a ty pičo, hoši, tak jako, nevím, co k tomu úplně říct, ale řeknu jednu věc, že pičo, make-up klame jak debil a mašky, co používají make-upu jak debil, za mě to je pičovina, kámo, prostě. Ale tak more, jako jestli se chcete malovat, je to jedno, vole. Ale je to takový, že lžete v ostatní, víš co, jak vypadáte o tom, tvo, já si jakým můžu dát masku nějakou, vole, vydávat se za nějakého debila, vole. Ale dělat to nebudu, vole, že jsem koko. No dobrý, dámy a pánové, žádné negativní energie, tady jsme zase, vole, na, vole, kanále, který tady má dělat srandu a ne píčoviny, vole. Ok, co je tohle? To je maška nebo týpek, ty vole, nebo vypadá to spíš jak maška, kámo. Veď má kozy, já jsem debil, sorry, ty vole, o můj bože. Co je za týpka? No jo, týpek samozřejmě za flexi před kundičkou, jak umí skákat parkour, to jsem, dámy a pánové, dělal taky. Ne, nebudu lhát, když mi bylo 12, jsem to dělal taky. Hezky, brácho, ty vole, dvojník, jak debil, ty vole. Ukáž. Usměj se, vole, blbečku. Ukáž, má taky jakou mezeru, vole, mezi zubama. Usměj se, vole, debile.
OK, další nějaká paní, dobrý den, okay, to jsou tanečky, vole, to jsou tanečky, na hajzlu někde, vole, bych se posral, kdyby tam někdo vyšel, víš co, z hajzlu, kámo, vole, čo, s hajzlákem u prdele, ty vole, moraj bych se posral. Tak se poser, no. Kámo, tak tenhle song, kámo, tak ty pičo, ten za mě, za mý éry na TikToku, nebo na Musical.ly tenkrát, ten jele jak nebyl, kámo, ty vole, to je starý jak zmrt, dostanu copyright, vole, jsem na to, co je tohle, dámy a pánové, zase týpek, that's my boy. Oh, bože. Prosím, ať jsou ožralý, nebo tohle nedělají střízlivý, ty vole. Má počkej, on řídí, takže je střízlivý. Oh můj, počkej, ještě jednou. Zpívali tam Island Boy, nebo vole, That's My Boy, nebo něco takového, kámo. Z obojího je mi naprosto zlé, kámo. Píče, co to? Ono jo, tady někdo umí dělat videa, kámo, tady někdo umí dobře editovat, dámy a pánové, hezky. Taky fuckboy zase, dámy a pánové. Zase nějaká paní, ty vole. Tohle by mohlo být taky dobrý, jakoby dobrá konkurence tý předchozí toho nejlepšího videa, co jsme tady měli dneska, víc co. To taky není špatný, dámy a pánové. Pokud jste to nepochopili, tak to nechápejte dál. Ježišmaro, co to je, kámo, proč mi si, oh můj bože. Pičo, to mě úplně bolí a to nemám v té držce, kámo, úplně mě to bolí, jak to vidím, ty vole. Typek si tady hraje na herce a vole, tady mluví nějaký, víc co, už přepravený text, ok, víc co, výborně, ok. Kurva, co to je, ty vole. Ok, never miss, brácho. Nevím, co k tomu mám říkat, já nevím, jak to mám komentovat, už jste v hajzlu, ty vole. A to je o tom už jenom čumět, já nevím, jak to komentovat, já už nevím, jak si z toho já prdel, ty vole. Já jsem v troskách, já nomé, až dotočím tady to video, jak si půjdu dát nomé 6 Xanaxů, ty vole. Takže to tady nezvládám, ty vole. Ježiš, co je tohle, já si ten Xanax dá text, ty vole, kurva dá, to vole. A goši, jsem Xanaxovaný jak zmrt, vole. Tak, co je tady, paní nějaká, ukaž. Love Bunny 281, píčo, to je nickname, vole. Ukaž mi to, co tady děje. Nebo víš co, já to přeskočím, mě to nezajímá. Ježiš, co? Jo, ok, teeth brushing video, ukaž. Ukaž, jak si čistí zuby. Jo, a prostě tady si bude čistit zuby, kámo, na TikToku. Hej, to můžu udělat taky, co, viď, ty vole. A nebo ne, nebudu to dělat, já nevím, já to chci, vole, já jsem v hajzlu, ty vole. Co je tohle za panduláky zas, ty vole, kurva drát. Co to je fotka, kámo, to je fotka, nebo co to je, kámo? Jo, tady se někdo zkoušel v animaci, kámo. WTF. Tyba, tady ta maska. Nevím, jestli to dělá kvalita toho videa, ale ta maska, co tam byla předtím, čistila si ty zuby, tak by měla nějak kartáček s pastou tady ty masce, vole. Podívejte se na to, ty vole. Píčo, mě je zle. Ale to se možná zdá, to dělá ta kvalita videa, vole. OK, dobře, omlouvám se, dámy a pánové. Ježiš, další fuckboy a reaguje na to kundička. Tak na to se tady podíváme, dámy a pánové. Ukaž mi to. No to jsou výrazy. Jo, a nereaguje na to pozitivně, vole, že na to reaguje tak nějak, jako já reaguju dneska tady na ty videa, vole, super, kundička má můj respekt. Ježíš, tady ten song, ty pičo, ty vole. Ty pičo, hoši, mě je zle, ten song nemůžu slyšet, to je hrozný, vole. To je nejvíc odporný song, vole, já v roce 2017 jsem tohle slyšel na TikToku pořád, vole, pořád, kurva. A je to úplně odporný, vole. Zatím já aspoň čum do tý kamer. Pičo, bacha na něj. Holky. Jestli se tady na to video kouká nějaký holky, ty píčo. Ten je drsnej, ty vole, ten je kurva drsnej, vole. Sice teda jako dělá TikTok na totální, vole, pussy boyskou píčo songu, ale je drsnej, ten výraz tam je, vole. Jo, dobrý, tak není drsnej, je to totální kukot. Ukaž mi to, co to je syn a máma nebo něco. Hype Mikina, hezky. Pičo, bum. No jo, MMA, nerozuměl jsem jim ani slovo, ale hezky dostal, to je ono, takhle se musí na ty děcka. Ty vole, dub, to už je taky, vole, dávno, nevím, kde byl, vole. Ty pičo, ježiš, tady ty TikToky jsme dělali všichni, ty vole, to je v hajzlu, kurva. Já mám pocit, že i něco podobného jsem taky dělal, ty vole. Ok, this is me, dámy a pánové, one day. No jo, další fuckboy. Tak zaflexí před těma kundičkama. Aha, dobrý. Dobrý, není to fuckboy, není to žádný debil, vole, neflexí před kundičkama, dámy a pánové. Já k tomu asi nemám jako slov, no. Já bych šel dál, dámy a pánové. Co to je? Hej, neberte to zle, já nic nemám proti obézním lidem, jo, sám jako ve svém okolí znám několik obézních lidí, fakt jako, ale obézních, jako extrémním způsobem, jo. Nic proti ní nemám, jsou to normální týpci, víš co, nesuďte lidi podle vzhledu, podle toho, jak vypadají, kámo. Ale jak může být někdo takhle vyžraný, kámo? No dobrý, ty vole, dobrý, jdem, kámo, dobrý. Nic proti, nemám tady paní, bez tak bude skvělá, vole, tady romance, bude romantik, vole, dobrý, čau, nashledanou. Co to je, kámo? Čo, to není ze země, to není z planety země, kámo, to je z vesmíru. Kámo, jdi s tím do hajzlu, mě nezajímá tady Family Guy. Chci vidět tady týpka, okej.
Dobře, dámy a pánové, dobře, to je všechno, ježiš, já jsem na to měl klikl. Dámy a pánové, dopadlo to samozřejmě špatně, jak jinak, protože tady ty reakce na ty TikToky nikdy nedopadnou dobře, v životě jsem na internetu nevěděl, kámo, dobrou reakci na TikTok, nebo prostě reakci na TikTok, kde bychom pak byli šťastní, neměli bychom chuť se zabít, vole, a neměli bychom chuť zežrát píčo 20 ksanáčů, vole. No, každopádně, dámy a pánové, to je naprosto všechno stajilo z toho videa, dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky, šukejte cecky, napište mi něco do komentářů, nějaký názory tady, vole, můžete jak na mě, tak na tady ty debily, vole, na který jsme dneska koukali. To je všechno, jak jsem říkal, dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky, šukejte cecky, vole, vyjebaně. Čau, já jdu zežrat ty ksanaxy, vole, že jsem v prdeli, vole.